Pro společnost Vox velmi často školím, prostě proto, že tam jsou profesionálové. Je to velice solidní společnost, která má ráda své klienty. Nabízí kvalitní služby, kvalitní přednášky. Pro společnost Vox školím proto, protože mi poskytuje perfektní zázemí pro mé kurzy, poskytuje mi velkou možnost setkat se s odborníky z praxe a protože mě zkrátka baví učit. Pro společnost Vox učím proto, že oni vzdělávají srdcem, stejně jako já. Má dlouhou tradici a že se tam setkávám s lidmi, kteří jsou velmi laskaví a vlídní a dobře se mi s nimi spolupracuje. Pro první Vox školím především z toho důvodu, že se dlouhodobě znám s paní Zdenkou Ostrovskou, máme mezi sebou dobrý vztah a samozřejmě především důvěru. Pro společnost Vox školím zejména z toho důvodu, že jsou podle mého názoru jednička na trhu. Spolupráce je úžasná a Vox mi poskytuje úžasné zázemí a podporu. Korektní, seriózní, profesionální přístup. To znamená, že se můžu spolehnout na vstupy a výstupy od kolegů jak ze zakázkového oddělení, tak z realizace. Když jsem byl malý lektor a moje jméno na trhu ještě nic neznamenalo, tak mi paní Ostrovská dala šanci působit ve velké úspěšné společnosti. Pro lektory poskytuje maximální profesionální zázemí, včetně přípravy kurzů. Člověk ví, do jaké firmy jede. Spolupráce s ní je nejpříjemnější ze všech vzdělávacích společností, s jakými jsem mohl kdy spolupracovat. Je mi velkou ctí pracovat a spolupracovat s firmou Vox již 15. rokem, protože ji považuji za svého exkluzivního partnera. Paní ředitelka kdysi dávno byla moje první účastnice na kurzu, takže jste z toho vyvinula hezký osobní vztah. Rádi chodíte do práce za lidmi, kteří se k vám chovají příjemně a současně jsou profesionály. Stejně jako já mají zájem rozvíjet potenciál lidí. Podle mého názoru ke vzdělávání obecně patří lidský přístup, proto společnost Vox. Nejvíc se mě na tom baví pestrost, protože se mohou účastnit jednak projektů veřejných kurzů a jednak projektů, které jsou pořádány uvnitř ve firmách přímo klientů. Obojí mě velice baví. Proč školím? Protože to je pro mě srdcová záležitost. Paní ředitelka Ostrovská je super váženská, profík každým souhlem. Pro společnost Vox školím, protože drží slovo.